Já možná zítra pojedu s tebou, víš? Cože? Já možná zítra pojedu s tebou. Do školy? Mhm. Za co? Já tam budeme s Daliborem z Cuka a budeme řešit přednášku a... Protože já jedu na Dubinu. Já jedu do avionu, takže mi to jedno. Takže jsme ti mohli říct s Petrou. Nebo pojedu autem. Do kolik tam máš mít přednášku, nebo mám mít přednášku? Ne, to jdeme, jako my si jdeme v avionu a budeme se... Jenom o tom baví, budem, jo, jak no, to dělat. Plánovat to, ne? Až do půl třetí? Tak se stavím k našim. Co? Tak se stavím k našim. Stejně Jirka potřebuje něco udělat s počítačem. No. Včera mě teďka vzala, jestli se ptala, jestli jí to náhodou nevadí, říkala, že vůbec ne. Já měl fotografický, velkou obchod s fotografickým plno potřebama. Ještě jedno, musíš nahlas, Pepi, já tě neslyším tady. No? Že ten chlap měl velkou obchod s fotografickýma potřebama. Poláci ho normálně odřízli, úplně ho brutálně, brutálně ho zaškrtili a konec. Ne? Že měl firmu a oni vlastnili e-shop a oni ho to e-shopu potom odřízli a dělá to nějaký týpek z Ostravy. A kdo to měl, nebo co? Ten chlap, co tady byl dneska. A Poláci ho odřízli? Mhm, to dělá s Polákama. Polský velký obchod a na tom. Ty jo, no, to je nejhorší. Je, proto to je... A dělal to nějaký jiný Čech, jo? No, z Ostravy nějaký hajzl. A... Ještě zamával penězma, víš, a... Je to tak jedině. No. Na té doláre oni slyší, Poláci. Ty bláho, takže tyž celkem... Já jsem říkal, jako s tím Robinsonem, říkám, jako to koresponduje s tím, co říkám, že prostě proč by tam měl mít vlastní jako značku Robinson, jo, když je to za A je to lepší a za druhý je to škoda, že? A Robinson je... Firma polská. Polská firma, jo? Mhm. Se zabývá čím? Rybařina. Rybařina. Trapper, Jackson, takový ten střed. Takový střed. No. Všeobecná rybařina, nic specifického.
možná trošku lepší věci, jo, ale tak to už je takový... A ty je zná ten? Valda? Valda určitě ho zná, ale tak je, jde o to, že on tady zastoupení má, že jo, Robinson, tak nemá důvod prostě komunikovat s Valdou. Valda řeší Trapper Jackson a tu druhou várku, jo, takže vlastně oni jsou přímí konkurenti. Jak na tom jsme, můžeme jít dneska třeba do obchodu? Nevím, jak to vymyslím. No, já nemám zítra na svačinu vůbec nic. Tohle mám tohle, ještě můžu vzít. Co pak ještě se, jaký klidnička nemám, no? Ještě nebudu přeházovat, to nejde. Nemáš zelenou? Nemám zelené čtyři. A ty máš zelenou nit, ne? Co? Černou máš. Nevím, ale ten jeden z těch můžu udělat, ten je vnitřní, ten není vidět. Ale potřebovala bych... ty víčka, víš, udělat ty střížky, protože ty lemuju černě.